nechte mě plout, tak nechte mě plout. Výstava Ponorka Viktoria byla zahájena 10.2. a potrvá do 31. března 2011. Na výstavě se návštěvníci seznámí s výtvarnými pracemi výtvarníka Rudy Lorence, potom Lady Florianové a Jaromíra Šimka. Výstava obsahuje jak plastiky, tak obrazy i fotografie. Ke tvorbě se může přistupovat z mnoha břehů. To znamená, někdy vás inspiruje předmět, krajina, člověk, někdy myšlenka. Takže konkrétně třeba, když se podíváme tady na ten krucifix, který je na zdi, tak tady jednoznačně nás inspiruje fenomén stáří, čas, o kterém jsem už mluvil, fenomén velmi důležitý. Letokruhy na dřevě, to je zase další čas. A krucifix jako symbol průlinu čehosi. To nemusí být ukřižovaný na kříži, to může být křižovatka, na které se zabilo 6 lidí, ale to můžou být také veřeje od dveří. A na ty dveře můžeme ťukat, můžeme je rozkopnout, můžeme tam hodit granát, tím to vyřídíme, anebo volat, prosím vás, otevřte nám. Že, takže to má tu inspiraci, tady má třeba práce starého kováře z Borotína.